Takže čus, já jsem Niko, se mnou je tady Ondra. A my vás vítáme u další Ochutnávky. nebo i recenze. A co dnes budeme ochutnávat? To je výborná otázka, prostě. Dívejte se. Ano, úžasné. Je to. Co se nestalo? Ano, i z krabice má, který jsme dostali, je to tenhle krasavec. Monster Absolutely Zero, který doufám, že bude hodně dobrý, je to naše první tato velká plechovka. Takže koupili jsme ho v Candy Storeu a odkaz bude určitě v popisku videa. Ještě chci říct, že v tom Candy Store byl velice příjemný pán, který nám toho dal tyhle vlastně 3 krabice. Tahle je přesně od tohohle vlastně monstru, to je přesně ta krabice, v které se dováží. Takže už jsme říkali, tuhle plechovku jsme koupili v Candy Storeu. První mi připadla jak z té edice Rehab, protože vlastně má tady tohle, což mi připadne jak z Rehabu, ale je to prostě Absolutely Zero. A vlastně já nevím, kde se na tom monstru píšou ty příchutě, což jsem ještě doteď jako nezjistil ani na českým nikde. Tady máme vlastně normálně příběh toho monstru a tady máme ty hodnoty nutriční. Už můžu rovnou přejít k tomu hodnocení plechovky. Nejvíc se mně asi líbí vlastně, že je taková velká, tohle celý ten kryt, plus tady ta nálepka na tom. Takže myslím, že je hodně dobrý. A já bych osobně tomu dal za ty peníze 9 asi z 10. Tak, teďka budu hodnotit já. Kamarád už řekl, kde jsou ty nutriční hodnoty a všechno ten příběh, takže už budu rovnou jenom hodnotit. Líbí se mi barva plechovky, mám rád fialovou, takže určitě bude hodně vysoké bodování. Já bych dal 8 na rovinu, protože se mi to líbí, ale nemám co k tomu říct, prostě je pěkná a taková obyčejná. Takže doufám, že jste se pokochali a můžeme přejít teda k samotnému rozdělání a nalití. Už jste se divili, proč máme takové skleničky, protože naše zásoba je prázdná. Takže teďka už teda Ondra otvírá, je na tom je takový kondom pěkný. Ten oddělá. Dobrý, takže můžeme přejít k otevření rovnou. Chlapec se nezá. Takže ta študička. Někde jsem viděla, říkal, že tam je guma. Je tam drsná guma, modrá, můžete se podívat. Vypadá jak dement, ale to nedá. Víčko! Takže můžeme přijít teda k vůni. Je to voní jako normální monster, takový ten modrej. Já nevím jaký je, já moc se moc nepiju, ale... Takže mě to voní hodně, takže já bych dal tak 8 z 10. Takže teďka budu hodnotit já vůni. Mě to docela voní mi to nějaká líkočka, já mám 5 z 10. Tak teďka budeme nalívat. Klasická barva, myslím. Monster, klasická, takže myslím, že můžeme ochutnávat. Začne Niko. Teda bych řekl, že on to akorát divnej, takže ještě pro mě hodnotíme barvu, jako vždy. Jo. To jsme vlastně už vlastně řekli, to je prostě normální monstrová, takže to je vidět, to se mně líbí. Klasika. 7 z 10, no, klasika. Co k tomu víc říct? Ano, 8. Budu hodnej na monster. Takže já teda přejdu jako první k ochutnání. Mohla bys hodnotit, pak to vypiješ. Já už jsem říkal, tak já moc monster nepiju, ale měl jsem určitě jako všechny. A chutná mi to prostě jak ten zelený, akorát že chutná, řekl bych, o dost mě líp. Ten zelený chutná jak nějaký divný mýdlo světovaný. A ten mě
tenhle mě prostě chutná. Připadá, že je mít nějak kdyby sladší než tam ten, méně tam bublinek. A chutná mě víc, ale že by to bylo nic zvláštního. Ale chutná mě hodně. Já hodnotím tak. Dám 7,5 z 10. Takže teďka budu ochutnávat já. No, takže jak říkal tady Niko, tak chutná to vlastně podobně, ten klasický zelený Monster, ale podle mě tam hraje prostě ta originálnost z té Ameriky a chutná mě teda víc takový výraznější a víc bublinek a ty chutě jsou tam fakt výraznější, je to dobrý, já dávám 9 z 10, hodně mi chutná. Takže já teda přejdu ke osobnímu celkovému hodnocení nebo jednotlivýmu. Mně se osobně takže jdem od začátku plechovka, myslím, že nádherná. Hraje tam asi i velkou roli to vlastně, že je tam mega, takže má vlastně políčko a je zvětšená v termosku, co se mně hodně líbí. A takže tak celkově bych tomu dala i s tou chutí, což je taková normální, bych tomu dal tak 9 z 10. Je to hodně pěkný, určitě to doporučuju. Odkaz teda bude v popisku videa, jak už Ondra říkal. A pojď. Tak teď budu hodnotit celkově já. Já jsem si to teda už spočítal, já dávám 9,5 z 10, protože mi to fakt hodně chutná a plechovka je samozřejmě nádherná, tím jakože je zvětšená. Ale samozřejmě bata se mi hodně líbí, chuť je taky dobrá, u mě taky dobrá, takže 9,5. Takže ještě to video nevypínejte, pokud se vám teda líbí zatím. Teďka bude speciál za 300 zhlédnutí, který jsme nazbírali už na prvním videu. A bude to velice zajímavé, tak si počkejte. Teďka jdeme teda k tomu speciálu, máme tu ještě z Candy Store Arizonu, kterou jsme ochutnávali. Pokud jste to neviděli, tak máte určitě odkaz v popisku videa. A dneska ještě jsme si koupili tuhle limitované edici v Candy Store Doktora Peppera, Wild. Takže to nám všechno smíchá dohromady. Mícháme vinčíky teďka. Dobrý. A Doktora Peppera exkluzivně pro vás ještě otevřu. Tak co si myslíš, jaký to bude? Zajímavý. Takže kámečušky, kdo je první? Raz, dva, tři, teď! Klasický Victory. Stala se nám taková menší nemilá věc, kterou určitě doufám uvidíte na konci videa. Takže Ondra jde do toho. Tak, já jsem prohrál kámeňušky, takže ne, že by to bylo za test, ale myslím, že to doufám bude dobrý. Já bych neletěl na záchod, doufám, to bude dobrý prostě. A tečka. To je dobrý. Jo? Ta chuť vůbec nejde popsat, protože to má prostě strašně moc chutí a je to strašně moc dobrý. Konec hodně dobrý. Takže jdu po 6. protože můj kamarád je zaostalý idiot, mentál, vypataná opice a poloviční mozek. Kdybyste na něj přilepili moc kožeruta, umřel by hlady. Takže jdu já a teďka už, a i kdyby už prostě tady udělal cokoliv, tak já to vypiju. Jdu to po 6. Ano, i tohle. Ano, takže předtím, jak to vypadlo nějak takhle, on udělal něco a já jsem to vypil nosem, bylo to velice zajímavé a teďka už to konečně si chci vypít. Děkuji. No do publiku. Ne! Nešaj na to! Ano. Já už to nemám, ani já to nebudu stříhat, to už to nebaví. Jo, to chutná hodně dobře. Monster tam teda skoro necítím. Nejvíc tam cítím tu Arizonu, konec cítím trošku toho monstru, teda trošičku, ale no. A na začátku Doktora Peppera. Ale není to vůbec špatný. Vůbec bych se nestyděl to prodávat. Voní to zhruba. Teď tam hodně cítit ta... Ne, já na ní sedu, já to říkám na rovinu, už nevím, pardon. No, dobrý, mě tam nejvíc cítit ta Arizona. A já už to pro dnešek ukončím, protože já bych to v životě bych to nedostříhal.
zostřím. Bobko mě utratí. Teďka jdu na řadě já a potom co? Ondra mě pokazil první vstup, takže jdu teď. Už je to na konci videa zase. A řekla se ještě tak pozadívám. Takže teďka jdu já, doufám, že to taky užiju jak Ondra a nepaletí. Takže už jdu po třetí na start, ovšem ne, se na to nechystej, ty kukole. On je pak ale debil, přísám na svůj život, on je debil. On je mentál. Takže pokud se vám video líbilo, dejte určitě palec nahoru. Pokud se vám video opravdu líbilo, dejte odběr, určitě nezaškodí. A těšíme se u dalšího videa. Takže čus. Čau.